Dobrovolná hasičina je mým posláním a s bratrem se jí věnují již 25 let a je to srdečná záležitost. Takže jmenuji se Michal Mlinkec, v našem hasičském sboře dobrovolných hasičů v Kopitově působím jako starosta sboru. Náš hasičský sbor v Kopitově vedeme společně s mým bratrem. Takže náš hasičský sbor z Kopitova zasahoval po rozsáhlém požáru v Národním parku České Švýcarsko přímo v Hřensku. Působilo zde našich 16 hasičů po dobu 35 dnů, kde jsme nasadili veškerou naši techniku, celkem z 5 vozidly. Kroníkový staré město z Kopitova, teď je plán dobrý, díky, konec. Na nadaci Agrofert podporovanou panem Babišem jsme se obrátili z toho důvodu, že jsme spoustu techniky při zásahu v Hřensku zničili. Vlastně působí náš hasičský sbor asi se 4 pilama, kde jsme prostě kaceli ty nebezpečné stromy v Hřensku. 2 máme teď vlastně v servisu a 1 jsme museli odepsat. Motorovou pilu, různé řetězy, hadice nám popraskaly tím tlakem, nějaké čerpadla se nám pokazily, takže budeme velice vděční, když díky tomuto příspěvku budeme moci si veškerou naši požární techniku znovu obnovit a být připraveni opět blížním pomoci. Panu Babišovi my jako hasiči z Kopitova moc fandíme a přejeme mu, aby jeho výsledky ve volbách byly nejlepší, protože si myslíme, že to je pravý kandidát, který opravdu dělá pro lidi a kterého si opravdu vážíme.